Já moc děkuju. Paní kolegyně už mě představila, takže patřím k zaměstnancům a kolegům z Národního pedagogického institutu České republiky. Už tady to nebudu rozvádět, tak abychom postoupili dále. Pan magistr Ivo Jupa je ředitelem naší organizace s tím, že s ním jste už asi měli tu čest se seznámit. Mluvil tady a představoval naši organizaci s tím, že dlouhodobá podpora vedení školy je jeden ze základních principů naší práce a témat toho, čemu bychom se chtěli věnovat i do budoucna. Tak, teď bych představil ty základní věci, kterým bych se chtěl věnovat v těch několika minutách, které tady máme k tomu určených. Jednak bych vám chtěl představit kvalifikační studia, pak bych rád několik věd z historie k tomu poznamenal, protože to vlastně nejstarší kvalifikační studium pro ředitele škol a školských zařízení v České republice a tím pádem má nějaký vývoj a někam se posunuje. Takže i z toho titulu, abyste věděli nějaké základní informace, pak samozřejmě, jaké jsou podmínky, protože tady toto studium je povinné ze zákona, jakým způsobem to kvalifikační studium reaguje na ten vývoj, který samozřejmě nějakým způsobem jde dopředu a kterému se věnuje i konec konců tato konference. Pak několik zkušeností z dlouhodobé realizace tady tohoto studia bych zmínil. Pak o tom, jaké pravidelné aktualizace, případně evaluace studia se provádí. A co vedlo k tomu, že vlastně v tomto roce došlo k zásadní inovaci toho studia, nějakým způsobem se proměnila ta jeho tvář s tím, že ta hlavní linka nebo ten hlavní důraz je kladen na leadership, na to, jakým způsobem by se mělo pracovat s ředitelem, i když se jedná o to základní, vlastně kvalifikační studium, které je povinné pro každého ředitele, že by to neměl být jenom soubor vlastně nějakých znalostí a informací, ale že by se to mělo prolínat právě tady s tou formou nebo se zapojením leadershipu právě tady do tohoto systému. Takže budeme pokračovat. Základní cíle, čili historický vývoj. Po roce 2000 většina českých škol přešla do právní subjektivity, to znamená, že získali právní subjektivity a ředitelé se stali vlastně těmi nejvyššími lídry svých škol, těmi, kteří byli nuceni tu školu vést ve všech směrech. Na to reagoval stát tím, že je vhodné, aby si doplnili vzdělání takovým způsobem, aby získali ty základní informace z oblastí, které jsou nutné pro vedoucího pracovníka v takové pozici. Ty oblasti byly zaměřené především na právo, pak na financování školy a obecně na organizaci vzdělávacího procesu ve škole. A samozřejmě na manažerské kompetence, protože ředitel se stal vlastně manažerem se své školy, stal se tím, kdo tu školu nějakým způsobem někam začal vést, musel si tu svoji vizi nějakým způsobem začít tvořit sám, protože byl plně autonomní, měl k tomu nástroje, měl školní vzdělávací programy, měl kurikulum, dle kterého vlastně ten svůj školní vzdělávací program stavěl a potom tu školu nějakým způsobem někam posunoval v rámci té své vize. Tak. Teď několik těch historických záležitostí. Co se týká realizace, tak kvalifikační studia ze zákona se začaly organizovat od roku 2003, to byly první, které byly historicky realizovány. Od té doby každým rokem NPI
realizuje blok ve všech svých 13 pracovištích, protože NPI má pracoviště v každém kraji českého státu. Takže na každém tom pracovišti, těch je 13, se realizoval tady právě tady kvalifikační vzdělávání pro ředitele škol a školských zařízení. Průměrně se během toho jednoho školního roku podařilo vyškolit nebo se vyškolilo 250 až 300 nových ředitelů, kteří vlastně pak mohli vykonávat nebo mohou vykonávat funkci ředitele školy. Tím vzniká samozřejmě nějaká síť, kterou NPI má, protože jestliže začnete pracovat se začínajícími řediteli, tak to je ta nejvhodnější chvíle pro to, abyste je nějakým způsobem podchytili a začali s nimi pracovat, začali jim nabízet další možnosti. O tom tady právě mluvili předchozí řečníci, já jsem měl vystoupit jako první a ti by vlastně navazovali tady na tyhle ty věci, tak aby bylo vidět, že to není jenom ten základ, skutečně to právo, ty tvrdé informace, tvrdé znalosti, ale že je potřeba na tom nějakým způsobem pracovat. Takže tahle ta síť vznikla, rozvíjí se, tím pádem máme přístup k ředitelům škol, máme jejich důvěru, doufám, pokud se to studium dělá dobře, tak je, myslím si, kvalitní a přínosné pro ty ředitele. A samozřejmě i tím, když už to studium realizujete nějakých 15, skoro 20 let, tak vám vzniká kvalitní tým spolupracovníků, se kterými můžete inovovat a aktivně na tom studiu pracovat. Tak, teď bych jenom řekl, co se týká právních aspektů tady tohoto studia. Studium je povinné, vy pokud chcete být ředitelem školy nebo školského zařízení u nás v České republice, tak musíte splňovat některé zákonné požadavky, a to podle paragrafu 5 odstavce 2 zákona 563, díky kterému vlastně musíte být pedagogický pracovník, který má jistou délku praxe, minimálně 3 až 5 let, a následně potom musíte absolvovat tady toto kvalifikační studium pro ředitele škol a školských zařízení do 2 let od nástupu do funkce. Vyhláška číslo 317 2005 pak stanoví, co je obsahem kvalifikačního studia a jeho hodinovou dotaci, která je v tom nejnižším základu, je 100 hodin. To studium je sestaveno ze 4 bloků informačních, a to jsou základy práva a práva především školského, pak je to pracovní právo, je to vlastně právo zaměřené na práci se zaměstnanci a všech věcí, které se týkají pracovních, například uzavírání smluv a tak dále, tady těchto věcí. To všechno je břímě ředitele, kterého se zkrátka nezbaví, protože on je ten jediný statutární zástupce na té škole, který má právo tyhle ty věci řešit a který je musí nějakým způsobem pro tu školu realizovat. Tak, třetím oblastí bylo financování školy, protože samozřejmě ředitel dostává více zdrojů, není to jenom ze státního rozpočtu, to je od zřizovatele, případně od dalších subjektů, takže financování školy, které musí řídit, většinou je to řešeno tím způsobem, že má uzavřenou smlouvu s nějakým jiným subjektem nebo s někým, ale stejně on jako ten hlavní ředitel, ten výkonný, který tam je, je zodpovědný za to, že veškeré finance, které jsou čerpány v zákoně a veškerá odpovědnost pak samozřejmě je na něm.
Tak a jako poslední, ta část, která v tom kvalifikačním studiu je obsažena, je organizace školy a pedagogického procesu. Čili vidíte, že v těch všech těch informacích, které tady jsou, ta organizace školy a vůbec ten pedagogický proces, případně to řízení, vedení, to lídrovství toho ředitele je tam obsažené v nějaké jedné čtvrtině, což samozřejmě bylo častou připomínkou z úst účastníků, že ano, máme spoustu dobrých informací o tom, jak tím způsobem máme tu školu vést, víme, jak se máme orientovat v právním systému, víme, jakým způsobem máme financovat školu, ale pokud chceme tvořit tu vizi, pokud to chceme někam posunovat tu školu, tak nám trošičku ty věci ještě něco nám chybí, potřebovali bychom to nějakým způsobem prohloubit. A další takovou věcí, která se potom vlastně i z toho vyvinula, je strategie 2030+, která přímo už o leadershipu v oblasti řízení školy hovoří, je to tam přímo zmíněné, přímo se s tím pracuje, takže to je další věc, která podpořila vlastně změnu tady tohoto studia a vytvořila to jako nějakou cestu toho vývoje pojetí ředitele školy jako pedagogického lídra. A tak to bychom chtěli i potom vlastně to kvalifikační studium prezentovat, protože poprvé se bude rozjíždět na podzim tohoto roku. Samozřejmě, že jsme zapojili zároveň i složku z informatiky, čili ICT, a část vlastně studia jsme převedli do e-learningu, tak aby mohli účastníci si tu látku, kterou proberou v prezenčních seminářích, opakovat, případně prohlubovat, případně nějakým způsobem se doptávat znovu u lektorů v následujících výukových dnech. Takže tady jenom rychle. Inovace studia, která tady přichází v roce 2022, zohledňuje myšlenky strategie 2030, o tom už jsem mluvil, je kombinací prezenční a e-learningové formy, čili dochází k větší flexibilitě a efektivitě studia, dochází k větší aktivizaci účastníků, protože přichází blok, který se týká reflexe v oblasti řízení a seberozvoje, který potom by se měl vlastně promítnout do všech těch následujících modulů, těch jednotlivých tvrdých aktivit, těch tvrdých informací, které oni získávají. A samozřejmě je to i nová organizace stáží, protože součástí toho studia jsou i stáže na typu školy, ze kterého přicházejí účastníci, a tím vlastně, tím, že se rozdělili stáže do každého modulu, tak vlastně v tom modulu přímo dochází k tomu, že účastníci v rámci té konkrétní problematiky jdou do školy a tam řeší ty otázky, které se týkají přímo té problematiky, kterou v tu chvíli probírají v rámci svého prezenčního studia. Tak, tím pádem tedy vzniklo nové studium, ředitel-manažer, kombinované kvalifikační studium, které pro něhož cílová skupina jsou mateřské školy, základní školy, střední školy, vlastně veškerá zařízení školská, která pro výkon činnosti ředitele potřebují vzdělání ze zákona. Celková časová dotace studia je 135 hodin a realizuje se ve všech, nebo bude se realizovat v tuto chvíli inovované studium ve všech krajích, tedy opět ve všech 13 krajích České republiky. Tady je nová struktura, tak jak byla avizována, čili první je úvodní sebereflektivní a rozvojový modul, pak následují modul základů práva, pak pracovní právo a vedení lidí, financování školy, bohužel se těchto částí jaksi nemůžeme
vyvarovat nebo je odebrat, protože jsou povinné. A pak samozřejmě úvod do pedagogického vedení školy. Metody a formy výuky, které používáme, nebo které se budou používat, oni se používali i teď, ale jsou doplněné, takže je to přímá výuka, čili interaktivní semináře k jednotlivým modulům, s lektorem, kdy se řeší problematiky a jednotlivé témata, které k tomu náleží k tomu dotyčnému modulu. Pak je tady obsažený e-learning, o kterém jsem hovořil, který má spíše podpůrnou formu a má doplňovat vlastně tu prezenční výuku s tím, že účastník opravdu může opakovat, může si znovu procházet ty věci, znovu může potom i diskutovat vlastně s dotyčným lektorem, se kterým má prezenční výuku. Pak jsou to zpracované písemné úkoly, které samozřejmě v tom každém daném modulu se odevzdávají. Následně je to ta reflektivní praxe, čili stáž, o které jsem mluvil. Pak každý účastník na závěr zpracovává závěrečnou práci, která vlastně by měla nějakým způsobem potvrdit ty znalosti, které nabyl v rámci svého studia. A závěrečná zkouška, při které vlastně účastník konzultuje, rozpráví, nějakým způsobem řeší problémy, se kterými se setkal v té své písemné práci. Je to doplněno o prohlubující otázky k té práci, případně dalším tématům, které probírali. Takže jedná se vlastně o rozpravu mezi tou komisí a tím účastníkem, tak, aby bylo vlastně dosaženo nějakého aby bylo vidět, že bylo dosaženo kvalitativní změny u toho člověka. Tak, tady jenom velmi na ukázku. V jednotlivých sloupcích jsou uvedeny, v prvním sloupci je uvedený tedy ta struktura těch jednotlivých modulů, v druhém sloupci je uvedena hodinová dotace prezenční výuky k jednotlivým modulům, pak třetí je e-learning, to je jasné, čili hodinová dotace, a ve čtvrtém sloupci vidíte rozdělení reflektivní praxe do jednotlivých modulů výuky, tak jak jsou vlastně potom zaváděny v průběhu výuky prezenční. Takže tímto způsobem celkově má studium tedy 135 hodin, z toho 84 hodin je prezenční výuky, 36 hodin je e-learningu a 15 hodin je praxe na školách. Teď bych jenom krátce pohovořil o té praxi, nebo o stáži, jak se u nás nazývá tady tento praktický trénink. Jde v podstatě o návštěvu u zkušeného ředitele, vybraného ve spolupráci například s Českou školní inspekcí, s krajským úřadem, a víme o něm, že to je ředitel, který je zkušený, který ve své funkci školu nějakým směrem vede a má výborné výsledky. Takže pak skupinky vlastně od 2 až do 5 účastníků toho studia vlastně navštěvují toho ředitele školy a s ním v tom konkrétním modulu debatují nad tou problematikou, debatují nad tím, jaké oni mají problémy ve své škole, on jim sděluje své poznatky s tím, s čím bojoval nebo s čím nějakým způsobem se snaží vyrovnat v rámci své praxe, a vlastně dochází k oboustrannému obohacování těch lidí, kteří na tu praxi přijdou. Takže tolik asi ke stážím, a jenom krátce bych se zmínil ještě o závěrečné práci.
jak už jsem říkal, cílem té závěrečné práce, aby si účastníci jednak jakýmsi způsobem osvojili tu odbornou terminologii v těch jednotlivých modulech, která je používána, čili jak v oblasti práva, tak v oblasti financování, tak v ostatních oblastech, které se váží k řízení školy. Pak je samozřejmě důležité, aby dokázali předvést schopnost shrnout a prezentovat obsah své práce, protože ředitel musí být zároveň tím, kdo reprezentuje svoji školu a nějakým způsobem na veřejnost musí prezentovat to, co ta škola dělá. Pak samozřejmě tím prokazuje, jaké nabyl své dovednosti a znalosti ve studiu. Ale spíše nám jde o to, aby ta závěrečná práce byla jakýmsi tou prezentační formou toho ředitele, to, jakým způsobem je schopen pracovat jako ředitel, jakým způsobem je schopen se prezentovat vůči rodičům, vůči žákům i vůči zřizovateli třeba. Tak a závěrečná zkouška, o tom už jsem mluvil, takže tady už nebudu se k tomu asi příliš vracet. Je to obhajoba závěrečné práce, kde dochází k pohovoru. Samozřejmě, že se tam zmiňuje i stáž, o tom, jakým způsobem se na stáži cítili, jestli si se stáže něco odnesli, jestli to bylo pro ně nějakým způsobem přínosné, nebo jestli naopak to byl nějaký problém pro ně, že se setkali s věcma, které neslyšeli třeba v té teoretické části. Takže to je jedna z částí, které i v průběhu těch minulých let velmi, jaksi, má velkou váhu v očích účastníků a zmiňují jako velmi vhodnou věc k doplnění toho studia jako takového. A samozřejmě u té závěrečné zkoušky dochází k ověření znalostí, o tom jsme už mluvili. Tak, proto, aby získal absolvent tohoto studia osvědčení o tom, že může vykonávat činnost ředitele školy, tak k tomu studiu se váže několik podmínek, které musí splnit v rámci toho ročního studia. A je to tedy minimálně 80% účast na výuce, kterou musí, na té přímé výuce, kterou musí absolvovat. Pak samozřejmě musí splnit podmínky, které vyžaduje e-learning, protože jsou tam úkoly, které musí plnit, jsou tam náležitosti osvojování těch jednotlivých bloků, které musí tam označit a tak dále a tak dále. Pak je to absolvování praxe je povinná a musí samozřejmě zpracovat závěrečnou práci. Rozsah té závěrečné práce, to jsem ještě neřekl, pokud by byl k tomu dotaz, je v rozmezí 10 až 25 stran. Nejedná se tedy o žádný extra velký studijní materiál, ale spíše jde o to, aby opravdu ředitel prokázal, že zvládne vytvořit dokument, který potřebuje k řízení školy. A to je vlastně, to jsou ty hlavní podmínky toho proto, aby už uspěl u závěrečné zkoušky a pokud tedy uspěje u závěrečné zkoušky, pak obdrží osvědčení a je oprávněn vykonávat funkci ředitele, pokud samozřejmě splňuje další zákonné podmínky. Tak a teď už jenom poslední nebo předposlední slide. V tuto chvíli je připraveno inovované studium, jsou vybrání a proškolení lektoři, a to jak z řad těch původních, tak nových lektorů, kteří budou se zabývat především tou částí, která se věnuje leadershipu. Pak samozřejmě je připraven nový věcný obsah studia, technická i e-learningová forma studia je připravena, dokončena, protože předtím neobsahovalo studium tady tuto formu vzdělání. Logistika a informační příprava v rámci jednotlivých krajů byla taky dokončena.
Tak a poslední, co nám zbývá a na čem pracujeme, je příprava evaluace programu, protože je samozřejmě nutná, je to jakýsi, je to věc, na které pracujeme v podstatě na jakémkoliv jiném programu, takže je to integrální součást toho programu a teď vlastně probíhá příprava té konkrétní nové evaluace tohoto programu. V některých pracovištích už byla zahájena nová prvním čtyřhodinovým seminářem a budeme pokračovat vlastně až do příštího roku, do května, do června, kdy by měly být závěrečné zkoušky a měly by vyjít první absolventi tady tohoto studia inovovaného do praxe a uvidíme, jaké budou zpětné vazby, jaká bude evaluace, co se bude lidem líbit, co je naopak budou považovat za zbytečné nebo naopak za naprosto skvělé. Všechno je to otázkou toho, jaký bude vývoj další. Takže z mé strany je to všechno. Já vám děkuji za pozornost. Původně tady měla být i moje kolegyně, paní Ivana Kozáková, ta bohužel je nemocná, takže v tuto chvíli jsem tu já s 3hodinovým zpožděním, nicméně jsem rád, že jste vydrželi. A v tuto chvíli, pokud bude nějaký dotaz, tak ho rád zodpovím, pokud budu vědět, pokud nebudu, tak potom určitě dodáme odpověď, pokud by byl zájem samozřejmě.